den. Vítáme tady významného českého režiséra a člena festivalové poroty, pana Karla Smyčka. Dobrý den. My víme, že vy už jste vlastně v dětství hrál ve filmech. Tak by nás zajímalo, jak jste se vlastně k tomu dostal. To byla taková náhoda v roce 59. Jsem šel na konkurs a byl jsem potom obsazený do filmu Zpívající Pudřenka. Pak jsem hrál asi ve 20 filmech a takový nejznámější potom se stal film Holubice Františka Vláča. Ale musím se pochlubit, že jsem taky hrál malinkou roli v seriálu Volejte Martina a tam jsem hrál s panem Wiesnerem, který je taky na festivalu tady. A kdy jste se vlastně rozhodl, že se chcete dát na režii a že se chcete hlásit na FAMU? Kdy jste se rozhodl? To už bylo horší, protože já jsem uvažoval o tom, že bych chtěl dělat zkoušky na Damu, na herectví, nebo tím, že jsem dost psal, tak jsem uvažoval, že bych šel na novinářskou fakultu, ale taky jsem se zabýval dost výtvarným uměním, takže jsem dělal i zkoušky na filozofickou fakultu, kam jsem se naštěstí nedostal. A byl jsem samozřejmě úplně šťastný, řekl bych, v sedmém nebi, když se mi podařilo udělat přijímací zkoušky na hranou režii na FAMU. A vlastně už v té době, ale já jsem chtěl točit pro děti a s dětma. A vlastně už i ty školní práce na FAMU jsem hodně točil vlastně pro děti nebo zde. Takže to teda bylo v tom období, už jste se vlastně rozhodl, že chcete točit pro děti, už když jste chodil při studiích. Už když jsem chodil na gymnázium. Ale ta naděje, že se tam dostanu, že se mi to podaří, byla velmi malá. A pro moje rodiče to bylo strašně těžké, protože kdybych se nedostal, tak nevěděli, co budu dělat vůbec. Že? Rozumím. Jaký... Z vašeho vlastního pohledu, jaký pro vás mělo význam to studium na FAMU? Ohromný. To bylo samozřejmě zásadní pro poznání jak řemesla, tak tam šlo o způsob uvažování o tom filmu. Respektive filmu a televizi. Protože i ta výuka zaměřená na televizi je na FAMU velmi důležitá a dneska podstatnější, než to bylo ještě v tom roce 70, kdy já jsem nastoupil. Děkuji. Na té režisérské práci, co vás nejvíc baví? Ono se to u mě trochu proměňuje taky. A dneska v mém věku se přiznám, že pro mě je možná ne nejpodstatnější, ale spíš nejvíc tvůrčí to psaní scénářů, příprava toho projektu a potom to dokončování, potom samotným natáčením. Ale
Je to daný tím, že se u mě hodně změnilo, protože jsem měl rakovinu před 5 lety, rakovinu krku a jazyka. Proto už mluvím taky. A přeci jenom už si nejsem jistý, jestli bych velký rozsáhlý natáčení třeba seriálu, jestli bych fyzicky úplně zvládnul. Protože, to musím doplnit, se mi stalo, že já jsem měl roztočený velký dětský seriál Špačkový v síti času a když mě ta nemoc odsunula z natáčení, tak jsem si strašně vyčítal a měl jsem velký psychický problém s tím, že jsem ten projekt opustil a dneska, když uvažuji o dalším seriálu, tak už bych ho chtěl dělat ve dvojici s některým z mladších kolegů. Pravděpodobně dokonce to bude někdo z mých bývalých studentů, protože já jsem na FAMU od roku asi 91 taky učil. Tak, můžeme. Nás jakožto neslyšící štáb zajímá, jestli jste se ve své práci taky někdy setkal s neslyšícími. Myslím, že jsem v práci se nesetkal. V životě samozřejmě mnohokrát, ale v práci si nevzpomínám. I když někdy musím říct, že o mě říkají, že já tak gestikuluju, když něco vysvětluju, že to vypadá trošičku, že umím hovořit. Prima. Co teďkon plánujete, na co se můžeme těšit? Já teď píšu 14-dílný seriál podle knížky pana Kratochvíla, která je docela známá a jmenuje se to Pachatelé dobrých skutků. A je to o dvou klukách, kterým je 9, a oni vždycky chtějí někoho zachránit, někomu pomoct a vždycky se to zvrtne. Já myslím, že zvrtne se udělá takhle. My vám děkujeme moc krát za rozhovor a přejeme hodně úspěchů ve vaší další práci. Já děkuji a teď jsem zahlíd tamhle na obrazovce, že tam byla Klárka Sedláčková, dneska se jmenuje Oltová, která vlastně uvádí tento krásný festival a musím se pochlubit, že i ona u mě začínala, když byla mladěnka. Děkujeme moc krát. Za málo.